Tak ahoj, já vás tady dneska vítám a zdravím vás tady dneska. Máme tady takové tak trochu upršené úterý, což je možná po té velké vlně vedra tak trošku zadosti učinění. Vítám vás tady dneska zase na kanále Moravacars.cz. Vidíte, reklama už několik let vytištěná na tiskárně a stále hezká a stále plně funkční. Stále nestratila nic ze své stálo barevnosti. Dneska vás tady zdravím a mám tady ještě ze včerejška dotlačeného boxera. No a chvíličku, já se akorát takhle napiju. Jak jste mohli poznat, tak se jedná o Forestra. A dneska si podíváme akorát tak v rychlosti do toho interiéru. Zvenku to asi teďka nemá cenu ukazovat, je to špinavý, je to mokrý. A tak tady zdravím všechny experty na Subaru motory, na dieselové Subaru motory. Ono to špatný není ten motor, ale prostě má problémy specifického charakteru, ať už když teda... No co je? Pojď. Ať už teda, když se tam nějakým způsobem docela dost sere dvouhmota a pak to odesírá klíkovka, že? Proto z toho líce všechno. No a taky má problémy s chlazením. On dneska s tím každý taky lítá po těch dálnicích v takových rychlostech, na který ten diesel boxer ani nebyl konstruovaný snad. No a jak má problémy s tím chlazením, tak to zase odsírá prostě blok, kroutí se to celý, že jo, a pak tam jsou docela nemalé částky na to dát to dohromady a zachránit to. Když se podíváte dneska, za kolik se to všechno prodává, kolik na to stojí klíkovka, tak se z toho vám vyvrátíte. A k tomu ještě, když tam budete muset koupit ten polomotor a dát to dohromady. Tak, pojďme se mrknout do toho interiéru a já si tam nějak takhle vlezu. Budeme si ukazovat všechny tlačítka a uděláme to zase takovou tou starou formou. Posunu si sedák. Jak vidíte, to je takový rádoby mikropliš, ale není. Ale hrozně pěkně se v tom sedí, takže vydržte, já teďka tak udělám zázračný skok nahoru. Čokoliv neleď, že se mě bude smát. Tak, snad se tam dostaneme. Na první pokus. Tak. Běž čurat, osle. Všechny čtyři okna, elektrika, ovládání centrálního zamykání, takový to už typický jak toyotácký, tak subarácký, takový humpolácký zamykání, vůbec jakože centrálu a těch klik. No je to prostě taková divočina. Jdeme dál. Subaru si nikdy nelámalo hlavu s nějakou krásou v tom interiéru, tak aby to bylo úplně nejvíc profi a je to prostě taková změť tlačítek, ale nechci tvrdit, že ledabile poházených, ale je to hrozně jednoduchý prostě, jo. Když se podíváte na tady ty kruhové ovladače a ty voliče té klimatizace, které jsou ještě jakože dá se to o tom zmačknout, když to chcete zapnout, že jo, tady takhle. Jak cirkulace vzduchu, tak vytápění zadního zrca, zadního skla, tak zapínání vůbec klimatizační jednotky. Tak je to takový, jak pěst na oko, ale OK. Mohl by to být celý tady ten panel centrální, tak trošku nakloněný směrem na šoféra. Vy, co jste tak trošku většího vzrůstu, tak okolo těch 190 čísel, tady s tím budete mít tak trochu problém, no ale budíš. Takže. Dívejte se na to. Regulace podsvícení samostatně, tady tenhle ten monument pitomej na zrcátka levý, pravý a tady ten jejich joystick. Dobrá, budíš, je to tady zase v takové šikovné konzolce. Je zabudováno, co se týče té palubky, tak tady nečekejte nic profi, ale zas to nějak extra za jízdy prostě nevrže a je to dobrý jak na té dálniční rychlosti.
u které ten diesel boxer bohužel tak trochu trpí, to jsem tady už zmiňoval v rámci toho chlazení toho motoru a kroucení boku potom, když to vychladne. No, autorádio dvoudyn s integrovaným changerem, čteto MP3 a tak dál, prostě je to takový, neurazí to a ani to jako nějak extra nenatchne. Jinak multifunkční volant, trojramenej sportovní volant, tady tohle ty budíky tady s takovou grafikou, která se k tomu v rámci tady teda, ono to evokuje nějaký silnější stroj, ale bohužel šrafování na té stupnici otáčkoměru vám jasně ukazuje, že se jedná o diesel. No a pokud se teda ještě jedná o diesel, tak tady máte ještě takovou malinkou nápovědu, že opravdu tam máte dávat naftu. Každopádně naftu asi kvalitní, tak ať se zase dáte ty injektory a dávat si pozor na to vydírání a vždycky, když budete měnit olej tady u tady tohoto, tak si schválně normálně rozpůlte olejový filtr a podívejte se, jestli v tým filtru nemáte šupinky. Jak tam máte šupinky, tak pojďme. Skládačka, motor, klíka, šálky a tak dál. Ale dá se to všechno ještě zachránit. Volant si myslím, že tady v tom Subaru bude akorát nastavitelný v jedné ose. Ve dvou osách, jděte se na to, sakra. Tak to měli dostali. Ve dvou osách, od sebe k sobě, nahoru dolů. Jinak je to s manuálním šestikvaltem. Ukážu zde, máte zde. Tady tohoto autíčku má dokonce vytápěný sedačky. Kilometráž, teďka jsem si docela klíčit, tak kvále to ukážu. Druhej, takový pomocný displej, máte tady schovaný pod tím, teďka nejde moc vidět. Jak vidíte, výbava exkluziv, to asi bude něco exkluzivního. Loketní opěrka, v těch sedačkách se nesedí vůbec špatně, nemá to zase, není to žádný sporták, nemá to žádný extra boční vedení. Auto je zafoliovaný, což vidíte, tam máte značku s logem, s certifikátem, s atestem. Já bych spal, omlouvám se všem, má to Isofixy, má to tady tenhle ten krásný šíbr. Nějaká schránka. A spolu na brýle a mrkneme se společně na parametry vozu. Takže Subaru, vidíte, 2-litrový Forester turbo diesel, utáhne to 2 tuny na kuli. 108 kW, dobrá, může být. Nejvyšší rychlost 186, vidíte, motorová nafta. Ta suchá hmotnost je 1625 kg. Budíš. Dívejte, co to má tady ještě. Taký kastlík špinavej. Tady to má vytápění sedaček. Zpátečku zazdáváte skrz tady tenhle ten prstenec na tom, že jo. Má to dobrý, že tam můžete hodit velkou flašku do té výplně. Jako litra, půlku, dvoulitrovku asi těžko. A co se týče posedu zatím volant, nebo posedu takhle za volantem, tak je to velice hezké, velice sympatické, ovšak nikterak sportovní a nikterak na dlouhý cesty skrz ty sedačky, že tady fakt sedíte jak na trestné lavici. Ale tady se to STIčkový sedáky, že jo. Vzadu sedáky dělitelný, je tam ještě možnost si tam protáhnout ten skivak, ten průvlak. Jo, vzadu další na pásy. Tak to vypadá. Má to tady takovou jednu debilitu. Jděte se na to, jo. Poděláte a tady v tím bude normálně držák na nápoje. Není to báječné, je to báječné, pověděl by Horst Fuchs. No, sedačky nepoškozený, nehulilo se tady. Interiér pěkný, tažný, na 2 tuny a autíčko prostě, je tam dávaný rovnou Subaru druhý motor na záruku, už takovej, který by se tam neměl už pokroutit a neměl by se s ním nic stát. Je tam teďka ještě nový DPFko, koupený od Poláků a už nám tam zbývá akorát to ještě vyčíst. Oblouvám se všem, že tady zívu, ale prostě já jsem zase včera ještě do půlnoci jsem tam odepisoval na vaše objednávky a chtěl jsem vám ještě takhle ráno, ještě po ráno udělat v tom hnusném počasí nějaký video. Jinak to hraje docela solidně, basová dynamika průměrná na tady tom a docela solidní výhled z toho auta,
nejsou některé tak rušivý ty áčkový sloupky. Jste tak trošku už tou sedačkou namačknutí na tom volantu a to pracoviště z hlediska té ergonomie. Jo, může být, děcka. Tak, teďka je to asi na zimních pneumatikách, jsem se díval, technická tam je a toč vše, má to ještě protiprokus, ESPčko, takzvané. Tak snad jsem vám udělal radost tady tím ranním videem. Budu vám tam teďka hnedka uploadovat, dopiju si to kafe, dodělám tam dvě zakázky, které teďka musím a letím se mrknout ještě na poslední alfu. Jak vidíte, tempomat, ovládání, rádia. No a perfektní Subarko, nachystaný, s novým motorem, s novým DPFkem, s technickou, na dobrých pneumatikách. Kdo by to chtěl, tak si potom ozvěte, pak vám to někdy ještě ukážu za jízdy, jak to jede, ale jede to docela solidně, má to slušný výkon, těch 108 kW na tady tohleto auto úplně bohatě stačí a v podstatě si to nezadá, jak na silnici s ničím, tak v terénu. Je to velice obratný, velice mršný v zatáčkách, zatáčky to pěkně utahuje. Všechno na to dneska je, pokud nebudete brát věci od lidí, kteří na to mají nahozených 400%, tak to dokonce dokážete aj poservisovat. Mějte se krásně a všem krásný zbytek dne. Zatím ahoj a pak vám natočím zase nějaký další auto, které jsme dovezli. Čauky. Palec nahoru určitě potěší za to, že jste se snažil takhle po ránu, po 7 hodině vám tady něco natočit. Ahoj.